CO2 laser používáme k omlazení, k rejuvenaci pleti, řeší nám texturu, či vlastně zjemňuje ten kožní povrch. Používáme ho k řešení vlastně odstranění vrásek, odstranění jizev, které můžou být následkem akné, eventuálně to může být poškodění sekundární. Vlastně po ošetření CO2 laserem ta pleť je pevná, pružná, jemná a vlastně je sjednocená barevně. Ošetření CO2 laserem můžeme provádět jednorázové nebo můžeme to opakovat. Záleží od fototypu, od věku pacienta, od vlastně daného problému, které chceme vyřešit. Ten interval je většinou jeden měsíc.